Dobrý den, tady jsou Přepište dějiny. Martin dneska se dlouze rozmýšlí a nadýchává, takže začneme klasicky rychle, nebo neklasicky rychle, technickými hlášeními. 27. března Cheb, 3. 4. Hradec Králové, 6. 4. Olomouc a 10. dubna Hejnice. A všude se na vás těšíme. Moc. Pokud nás chcete číst, určitě středeční Deník N, naše tři knihy. A pokud nás tomu potřebujete i vidět, tak DVTV. DVTV v rámci našeho 12-dílného seriálu a samozřejmě velký dík našim podporovatelům na Gazetistu a Hero Hero. Dneska jsme takový promptní, rychlí, účelní, protože téma, které máme před sebou, bude náročné. Vezmeme to skokem. No my jsme za půlkou března, zlý Němec už nás okupoval, vítězný únor máme za sebou, všechny ty hrůzy válek jsme si připomněli. A když jsme i za půlkou března, tak již zemřel i Jan Masaryk a měl pohřeb, který měl svůj středobod v Panteonu historické budovy. A odešel jeden z posledních symbolů demokracie v této zemi. Tak, taky máte slzu v oku. Ne, to, já mi to spadlo jenom. Tak já bych se skokem v čase právě k Janu Masarykovi docela vztáhl a podíval se na tuto osobnost. Já jsem pro. Já jsem si totiž před časem otevřel znovu po letech knížku Pavla Kosatíka a Michala Koláře o Janu Masarykovi. Ta knížka vyšla v roce 1998. A já jsem si pamatoval, když jsem ji četl, že ona vlastně k němu byla kritická, že otvírala dost věcí, ale úplně mi vypadlo, jak moc. A jak jsme se celé zazděli. No, protože to nerezonuje s tím hezkým obrázkem toho Jeníka. Oni to tam všechno mají. Jenomže ti lidé, i když to přečtou, tak to neberou. Přesně tak. Takže budeme znovu a znovu opakovat. Takže budeme opakovat. Děkujeme Pavlu Kosatíkovi, děkujeme kolegovi Kolářovi a vracíme se k tomu, abychom zkusili kritičtější pohled na Jana Masaryka. Tady je Martin Groman. A tady je Michal Stehlík. Odpusťte mi, že jsem vás vylákal za tak nepříznivého počasí. Doufám, že z toho nebudou žádný rýmy. Pronesl nádhernou řeč a potlesk a smích a ocenění jeho vystoupení bylo nesmírné. Můj politický program je zorganizovat svět tak, aby každý měl pro sebe dost volného času. Aby přestalo všechno pachtění a dřina. Aby lidi začali mít něco za života. Já bych řekl, že jsem tak sotva vylíhnuté doktůrče. Z té ložnice, z postele vstal a odebral se vedle do koupelny. Podle mého názoru on už tušil, že je se na něho něco chystá. Jsem se na něj podíval, to vám byly oči zvláštní, černé, rozhodně ne člověka zcela normálního. Tu otec řekl krátce, tož to ne, a dodal. Jano, dojdi pro otův naučný slovník. Nebo Alice, dojdi pro majeru v lexiku. S tatou jsme často mluvili o malých národech. S tatou, pane Škutino, víte, kdo to byl tata? A prezident Masaryk. Ano, TGM. A toto říká jeho vtipný syn Jan. Já na něj vzpomínám jako na dobrýho člověka. Je mi ho líto strašně, protože to byla hrůza na to, na té rampě stát. To je něco z toho teď. Je obtížně myslitelné, že někdo, kdo se rozhodne a ještě k tomu v roli ministra zahraničí spáchat sebevraždu nebo ukončit svůj život sebevraždou, tak se na to převlíkne do pyžama. Připadám si pořád jako chlapec, který by se měl učit, který by měl více pracovat, který by měl znát víc fakt. Smrt Jana Masaryka byl pro českou veřejnost, nebo tehdy československou veřejnost, nepochybně obrovský šok. Výška byla tak velká, že to ty vnitřní orgány neudržely a ta rázová složka utrhla srdce a poškodila játra. A otec měl boží trpělivost, pomáhal z úkolí a jen tu a tam si odlehčil, tož Jano si osel. Ani nevíte, jakou měl pravdu. Přepište dějiny! No, řekli jsme skok v čase, my jsme trošku, skok je trošku skaredý slovo, co přitom. Existuje takový dokument, on na ten Jan Masaryk nemá prostě štěstí úplně. Scénář tuším psal Luděk Navara, nevím, kdo to režíroval. Jmenuje se tak trošku nešťastně. Krok do prázdna Jana Masaryka. A já myslím, že ta metafora je dobrá. Já nevím, jestli to mysleli, jestli to byl záměr.
protože aneb dokonalý zločin, byl pokračování. Já myslím, že to záměr nemohl být, byl to ten krok do prázdna, který možná mělo být to, co se odehraje pod Římsou Černínského paláce. No, který krok do prázdna, který udělá Jan Masaryk. Ano, ale to prázdno Jana Masaryka. A my teď uděláme krok do prázdna Jana Masaryka. Myslím, že tohle se nám líbí víc. Jo, já si myslím, že tam vlastně ta paralela je, že bychom s ním mohli pracovat. Mimochodem hlavní postavou toho dokumentu byl Jiří Strauss, člověk, který schůze pozná, jestli jste vrah nebo ne, a tam dedukoval, že to tělo dopad a tak dále. Báječný, stál tam nad Jiřím se přivázaný na laně. Fantastické to bylo, akorát to celé bylo vedené. No mě na tom celé baví vlastně dlouhodobě až podnes. A myslím, že se tomu nevyhneme ani, nemůžeme vyhnout žádný rok, že se koncentrujeme na tu Římsu a na ten okamžik. Jasně. A tam ten Honzik nám zmizí z těch dějin a skončí nám jenom jako pod tou Římsou a máte film Tomán, kde se to samozřejmě ukáže, jako jak ti NKVDáci to všechno řeší z STB. A všechno se to skoncentruje do tohohle momentu. Možná v některých věcech, což zase bylo v českém století v rámci Kosatíka, se objeví takový drobný osten, ale vlastně ta naše koncentrace na tu záhadu, na tu smrt, jako kdyby to něco řešilo. To je to, já to říkám dávno, Jan Masaryk je náš John Fitzgerald Kennedy. Ano. A ten, kdo to objeví v tom ruském archivu, protože tam se to všechno zjistí, tam to leží a čeká to na svou chvíli. A tam bude popis, fotografie, namluvená kazeta, za chvíli právě s trkami Jana Masaryka. Přiznání Augustina Schramma, nebo něco takového. A budeme všichni šťastní, že to víme, a pak si sedneme a řekneme, no a co? To myslím, že je na tom vlastně to nejsmutnější, jak nám to, jako ty dějiny jako probublaly mezi prsty v rámci osudu Jana Masaryka, jeho charakteru. Já si vzpomínám na svého pedagoga, teď už notně letitého Vilema Prečana, který se hodně věnoval těm dokumentům diplomatickým a právě druhé válce a situace kolem slovenského povstání. Ale letům 45 a 48 v edici dokumentu, ještě za komunistů. A říkal zjednodušenou tezi, já tedy nemám pro Jana Masaryka nějaké velké porozumění a pochopení jako pro významnou historickou osobnost. A to říkám tak jako velmi eufemisticky. Ale my zůstaneme u toho tragického osudu. Tak pojďme skokem. A já ten skok použiju. Nebudeme líčit životopis, to nemá, ne, celý, nemá smysl. Fakt doporučuji, ale přečti si toho Kosatíka s tím kolářem. To je jako dobrý. No. Protože já si myslím, že tady nevzniklo od té doby nic, co by bylo takhle ucelené, soustředěné, vlastně čtivé a zároveň přinášející pořád nějaké jako věci, které v té společnosti nejsou běžně přijímané. No, já bych jako přece jenom, když půjdu u toho počátku, tak můžeme se vyprávět veselé příhody, která měl na gymnáziu zcizit klobouk školního inspektora, která nedodělal maturitu, no, která odjel do Ameriky. No, tady pozor. No, bych se přidržel. Mimochodem, řekněte mi jednu věc, ale jednu věc, ta možná bude podstatná. Měl tata rád Honzu Jana? To je těžké. Já si myslím, že Masaryk měl rád své děti. Hmm. Jestli byl schopen tu lásku projevit, je věc druhá. Odpouštěl mu? Toleroval mu? Myslím, že tolerance, odpouštění při té přísnosti Tomáše G. nejsou pojmy, které, jak byl přísný na sebe, tak zejména na to své okolí byl nesmírně přísný. A už to, že pro něj je to trošku o zavření očí, no tak si neudělal maturitu, tak pojedeš prostě do Ameriky na zkušenou a budeš tam makat. Samozřejmě s podporou továrníka Krejna je to trošku jako jiná makačka. Děláte ve fabrice, která patří kamarádovi? Ale vlastně on nezafunkuje v tom prostředí. On prostě mění ty práce, špatná pracovní morálka, po večerech v barech a zároveň ten moment, pokud znáte film Masaryk s Karlem Rodenem, naši posluchači, jak říkal jeden z mých kolegů, je to velmi zajímavý film, škoda, že není o Masarykovi. Jo, ta emoce je tam jako nějaká a tam se třeba pracuje s tou psychiatrickou léčebnou v letech 39. No a to už ne. Ale to už dávno ne. To, on za války dělal to, že mizel. To ano, ale pokud jsme... Ale to byly spíš politické chřipky nebo takové jako... Politická chřipka, ano. Pobyty na... Různých místech? Oddech a na různá místa. Ano, ale... Ale ne, že by ho zavřeli do ústavu. Pokud byl někde ve speciální zvláštní škole, bychom řekli s nějakým jako diagnostikou, tak jsou to léta 12-13. No já bych se ještě malinko vrátil do roku 1907, kde on tam nastoupí, proto jsem se na toho tatu ptal vlastně. Jo, Krejnova slévárna. Tak on vlastně v té Krejnově slévárně, když tam nastoupí, tak jednak na jeho účet je složeno $700, které během půl roku zmizí. No tak je to bon vivant. No, ale někdo tam prostě složí jako jestli papá nebo Krejn. Ale on začíná pracovat v kanceláři jako úkolář. Pak je nádeník, slevárenský formíř, jádraž a prosívač písku postupně.
velmi rychle střídá profese v té slévárně. Já bych možná v rámci své šikovnosti, ale taky nakonec skončil jako prosívač písku. Možná by ten úkolář mi seděl víc. Já si právě myslím, že byste zůstal toho úkoláře, že byste se držel v tom té kanceláři. Ale on nevydržel v kanceláři, protože to na to nebylo. A on v tom roce 1907, kdy tam nastoupí, on tam je 6 let, nebo 7 v té slévárně nakonec. A on v tom prvním roce píše tý mámě, až otec přijede do Ameriky, zjistí, že jsem nezávislý self-made man. Vy na začátku říkáte, jaký bude výsledek toho vašeho snažení. No pozor, vy to hlavně říkáte vůči tomu, že se celoživotně musíte s tím otcem srovnávat. A to je ten problém všech dětí Tomáše Masaryka. Navíc ten Masaryk tam opravdu přijede, doprovázen teda i mamou. A v tom samém roce 1907 a Jan začne stonat. Tomáš odjede a ona tam zůstane měsíce se o něj starat. No já bych jako Masarykovou rodinu asi nepsychologizoval, protože to není psychologizování, jako, ale jako to je na samostatný díl naopak, kde bychom se dostali do jako zajímavých zákrut a nakonec, když si ho Charlotte musí v tom roce 1913 vyzvednout, tak to Masaryk hrozivě řeší ve své korespondenci, včetně toho, kolik bude stát cesta, jak to bude náročné, ale ona ho jde vlastně vyzvednout ve chvíli, kdy je mu jako diagnostikována schizofrenie lehčí. Nějaká lehčí formě patrně zděděná v rámci jako toho, co bylo přes rodinu Gariků, ale on se vlastně ocitá zpátky v Evropě po žádný self-made man nepřijel s milionem dolarů. A on taky pěkný, že Tomáš řeší, kolik bude stát cesta, když oni přistanou v Terastu, tak je vítá v tom Terastu, protože zrovna je v tou dobou je na Capri. Jako... Ano, to jsou ty priority, protože Tomáš si potřeboval na Capri odpočinout, aby mohl dále pracovat jako poslanec. Nicméně to, kde on byl ještě zpátky v tom Vinelandu umístěný, to je zvláštní škola pro slabomyslná děvčata a chlapce. Jemu je tehdy 26-27 let. A jemu se tam opravdu psychiatricky věnují. Tudíž tam je potřeba se podívat, co se tam za tom dá zjistit. A to ten Kolář s tím Kosatíkem vlastně udělali jako první, že se na to zaměřili. Protože o tom se nikde do té doby nepsalo. Že? To bylo schematické nebo nulové. A on tam vlastně v té době začne si psát svůj deník krátce poměrně. Musí si psát takový ten deník, kde se jako zpovídá sám sobě. Že? A on tam píše, nejméně 15 let jsem byl sám sobě nanejvýš vypočítavým a zákeřným nepřítelem. Narodil jsem se jako oblíbenec svého otce, což myslím, že je fantazie spíš, s nadprůměrnými schopnostmi. Brzy jsem ale zjistil, že požívám výhod, již nepožívali moji sourozenci a tak jsem se velmi ve útlém věku otcovy náklonnosti začal zneužívat. A píše tam, že se prolhal školou i gymnáziem, přišel do Ameriky a lhal jsem znovu, zneužíval jsem svého postavení toho otce. Vlastně jsem se stal takovou pochybnou existenci a celá léta se proto, nebo prosazoval to své jako hrdé čelo, ale říká, mám hrdé čelo, nepodepřené páteří. To už jste v roce 48? Ne, to jste v roce 12-13 v tom Vinelandu. No právě, já to říkám schválně. Já vím. Jestli to nemá něco do sebe, když... Ale on si tu dobu, povahu, ale on si tu dobu s tím otcem nepíše, on si nepíše ani s tou matkou vlastně, on nekoresponduje. On tam na jednu stranu je poprvé sám, on se může opravdu realizovat nějakým způsobem, emancipovat od té rodiny. Ono to nejde. Ale nestane se to. A když se ta matka pro něj vrátí... a vyzvedne ho tam. Ona tam taky pobude nějaký čas, než ho jako to nepřijede si ho vyzvednout, ona tam přijede pobít s ním a pak ho teda odveze. Tak to je taky takový trošku na palici, když ona prostě přijede v tom roce 13 a první zápis po tom příjezdu, kdy on ji čeká u lodi, že jo, s nějakou tou tetou z New Yorku, tak píše tam matka, ta Charlotte, byla jsem ráda blízko něj, měl hodně starostí. No ale tady se opravdu pouštíme někam do psychologických vod, nejenom rodinných, ale i osobní, kdy pak chtějte po té osobnosti nějakým způsobem jako odvahu nebo rozhodování v klíčových momentech, protože když přeskočíme válku, abychom se dobrali k našemu oblíbenému roku 48, myslím první válku zatím, no tak ale koho máte před sebou? Chvilkového chargé d'affaires ve Washingtonu, čili on se dá do služeb státu, čili taty a Edvarda Beneše v konečném důsledku. Pak máte funkci osobního tajemníka Edvarda Beneše, čili jste uklizen vlastně blízko toho hlavního fámula, tatova, už je zase jinak. No a legační rada velvyslanectví v Londýně, vy se stanete v 25. velvyslancem v Londýně, čili tady je to nějaký jako politický nepotismus v konečném důsledku. Využíváte znalosti jazyku. Jo, to je jako určitě jistého charizmatu. Těch talentů nebylo málo od těch hudebních, ještě přes ty řečnické, mimo jiné, kromě jiného, pro mě, když jsme si říkali o Smrkovském, že je to první komunistický populista nového střihu, tak Jan Masaryk je populista své doby.
zejména díky rozhlasovým projevům z Londýna za druhé války a potom po 45. Taky mají teda velice úplně čitelnou jednotící linku ty projevy. Vy tam v tom domově nic nedělejte, vy jste svatí, protože tam vlastně trpíte, jenom tím, že tam jste. Je vlastně to výčitka a omluva zároveň, taková jako my jsme si dovolili utéct, ale my to odčiníme tím, že vám přivezeme tu svobodu, je to takové úzkostlivé, ale je to přesně ten typický český postoj, jako části českého spektra k tomu, jak se vede odboj nebo válka, nic nedělejte, přijde to zvenku. Tam to někdo zařídí venku a přinese nám to. To je zkušenost první války. Stejně jako druhé války. Vlastně jako druhé války i stejně jako roku 89. Uděláme to jako z vnějšku, ono to přijde. Ono to přijde z vnějšku prostě. Ono se to stane. No ale když jste prostě diplomatem od půlky 20. let až do 38. prostě v Londýně, jezdíte domů, máte tu emblematickou fotku s tatou, ještě navíc, když máte takovou tu smůlu, kdy narodíte se 14. září. Jasně. A tata vám umře 14. září 1937. Tak je to jako velmi, velmi symbolické, ale pak se ten stát do roka vlastně zhroutí. A vy jste závislí na tatovi, vy jste závislí na systému, který vytvořil a lidech kolem taty, když to trošku zjednoduším. Takže co, jdete do exilu, no a spojíte se s Eduardem Benešem, protože tata vám jako pracují s Benešem a tata mu to nemusel říkat filmově na smrtelné posteli. Tak tata mu to hlavně řekl v roce 1919, kdy ho na toho Beneše trošku překlopil. Trošku jako, musíme se vrátit 20 let téměř od smrti Masaryka, nebo 18, tady je někde jako ten úplně první kořen, Beneš se o tebe teď bude starat, já toho mám jako svého dost. Protože, a přesně se musím říct, ale jako jednu věc, která není psychologizační, která ale jako vypovídá o jedné věci v tom roce 13 se ten Jan nechce vrátit z té Ameriky. No. Ani z toho ústavu pro choromyslné děti, kde vlastně je ponížen. On mu se to nelíbí do jisté míry, že tam je jako dospělý člověk mezi dětma. Ale on neví, do čeho by šel. Tak, ale on prostě nechce zpátky. Je tou rodinou přemluven, mimochodem pobavila mě strašně, jako Alice, která jako jeden z návrhů, proč by se měla v roce 13 vrátit do Evropy, uváděla to, že by to bylo vhodné u příležitosti 500. výročí upálení mistra Jana Husa. Já bych našel do psychologie ani Alice. No nicméně. To mě připadá. To přišlo jako takový, jako tohle řekl ten v neděli nad Bábovkou, tak jako ustřelené už jako tak, celé. No nicméně, on se vrátí na konci roku 13. No, v roce 14 vám do půl roku vypukne válka a on rukuje a ten otec jede do toho exilu. Takže jako ten Jan vlastně v roce 18 tam může stát na tom nádraží v těch českých velenicích s velkou výčitkou v oku. Jako vy jste si odjeli, máma se tady z toho zbláznila a já byl na frontě. No ale tam, no na frontě u koní teda. No dobře, no ale byl. Na frontě. V té rakouské uniformě byl 4 roky. Ano, poručíkem, dokonce s vyznamenáním, všechno v pořádku. Jenomže tady nastane ještě ta jako další věc, když už se hroutíme blízko, aspoň té první republice a potom k té druhé válce, kdy toho tatu máte jako ikonu od dětství. Ten tata je poslanec. Ten tata je významný ve veřejném prostoru. Vidíte, že prostě ho nikdy nedoženete v pracovitosti, přísnosti, všem. A on se vám ještě ke všemu stane prezidentem. Jako tam musí být ještě to jako navíc. Vy ho zase 4 roky nevidíte. A když se vrátí, tak je ještě nedostižnější. No, ale vy nechcete psychologizovat a ne, já to právě, že nelze. Konec konců, když Jan potom už v dospělosti, už jako dokonce možná i po smrti Tomášově, popisuje ten návrat do toho Terstu, tak říká, a na molu tam na nás čekal budoucí první prezident Československé republiky, který byl shodou náhod manželem mé matky. No, tak pěkně děkuju. Jako to je šílenství. Až tohle o mě napíše moje dítě, zjistím, že ve výchově někde nastala chyba. A tak zase máte jednoduchý jednoho vidět dítě díky tomu. Nevýhodný. To je výhodný. Tak jednu osminu neřešíme. Tak, ano. Tak víc zbyde na ostatní. Kdybych čekal v Terstu na své děti jako budoucí prezident, pojďte radši dál od toho. Vy jste si tam naběh. Já ty vedle jenom držím. No ale buďme teda už jako u druhé války. Tak, ano. Protože tam začíná ten náš tam příběh. Už vám zbývá jenom ten Beneš. Ano, ať vám zbyde Beneš a zase, abychom se to zasadili trošku do času, když se s Benešem spojujete mezi lety 39 a 40 a v roce 40 se stanete ministrem zahraniční londýnské exilové vlády, čili máte využít tu diplomatickou schopnost, kterou jste měl nabít jako minister zahraničí. No ale zase se vraťme k naší oblíbené tezi. Měla tahle země nějakého faktického ministra zahraničí mezi lety 1918 až 1948 jiného než Eduard Beneš? Ta otázka je úplně jednoduchá. Neměla odpověď. Protože on si mohl sednout do prezidentské funkce, ale tu zahraniční politiku dělá Beneš.
A Masaryk mu dělá jako Bčko na ministerstvu zahraničí, jako předtím Kamil Krofta, protože musí ten úřad někdo řídit. Hmm. Ale Beneš to všechno řídí. Beneš prostě to všechno zakotvuje. Beneš je ten, který jezdí po Americe a do Sovětského svazu a řeší prostě tu zahraniční politiku. A Masaryk mu buď otvírá dveře, anebo musí zaskočit tam, kde Beneš nemůže. Takže vy nemáte ani toho ministra zahraničí svobodného ve své politické roli. Mm-hmm. Stejně jako ho uklidili do Londýna na velvyslance, tak z něj uděláte no, ministra zahraničí. Z toho vychází, ale že tohle byl ten Jan na to vhodnější než ten Krofta. Jednoznačně. Protože byl jedna ku jedné tak. Poslouchající Edvarda Beneše. Pro něj je šokující ten moment na konci, kdy si jde pro tu radu opakovaně k ano. Benešovi v tom roce 48 a ten Beneš už mu ji nedá. A on to potřebuje. Řekne, dělej si už, co chceš, já už to nebudu ti ty rady. Mu chybí mentální tata. Ten mentální tata mu řekl, už neporadím. No a, ten Gottwald se jim stát trošku nemohl. Byť možná bychom tam měli cukání, že no, pořád ho hledá. Trošku tam jako snaha byla, protože ale, ne žena. Ale vlastně nemohl. Ale to byl příliš jako rovnej parťák vlastně vůči němu. Takže vy máte smysl. Ne teda v politickém výkonu, tam byl Gottwald omile dopředu, ale věkově, zkušenostně a tak dále. Ale máte tu člověka, který je vždycky ne ve stínu, ale který vlastně není příliš mocen vlastních rozhodnutí. On dělá strašně dobrou PR politiku. A on je skvělý komunikačně. Tak. Nemůžeme na něj jenom jako zahlížet. No je to ne. Jako, ale když... i to volá Londýn, což potom vyjde i knižně. Prostě, když to čtete, dokonce s jistou mírou té otevřenosti, když mluví o tatovi, říkám, no měli jsme s tatou rozdílné pohledy na svět a často to prostě jako jiskřilo nebo škorpilo nebo cokoliv, ale prostě vždycky to byl můj tata a já jsem Masaryk. Jo. Použití toho jména je velmi důležité i pro PR, když to řeknu dnešními slovy, prostě Edvarda Beneše, já tady mám Masaryka. Tak. A je, neptejte se, jaký je. No, ale i pro PR komunistu. My tady máme Masaryka. A Masaryk jde s námi. A když budete potřebovat, pohovoří, zahraje na piano, tak. Zamává. A vlastně v tomhle je velmi podobný Václavovi Kopeckému a podobným lidem v té žoviálnosti. To každopádně akorát mi připomíná takového jako politického kartou na 40. let. Ano, tady jsme donesli Masaryka, všichni jsme jako nadšení. No akorát za ním není to, co když řeknete Václav Kopecký, tak vás spíš mrazí, protože je tam ten jako výkon té moci. A je tam je to hnusno. Zlé, ale je tam výkon. Je ale, to zlý výkon. Tak, tady není výkon. Tam není výkon ani dobré, ani špatné. Ale zároveň ta schopnost komunikovat a mluvit s lidmi úplně jiným způsobem, než škrobení politici v límečcích, kdybychom použili komunistickou retoriku, no tak tam dá obrovskou popularitu. Propojíte jméno, propojíte vítězství ve válce, ministra zahraničí a najednou tady máte v 45. okouzlující osobnost, kterou berete jako jednu z nejvýraznějších v té zemi, dovede mluvit s obyčejnými lidmi, není ani tak škrobený jako ten Edvard Beneš, takže ta popularita, kterou si jako vydobil a která jde skrze potom desetiletí vlastně až do dneška, je mimořádná oproti tomu, co je vlastně zatím. No já myslím, že on z toho opravdu žije do dneška. No to je jeho obraz a jeho jméno jako jednoznačně. No ostatně i v tom dokumentu Krok do prázdna Jana Masaryka byla nějaká respondentka, která tam se scénarista někdy nebo režisér jsou jako opravdu, nevíc, to je záměr nebo kouzlo nechtěno, ale posadili ji do parku před Lánský zámek. Ano. Na lavičku nebo na židličku. A ona tam takovým tím jako akademickým způsobem vyprávěla o tom, jak Jan sedával u piana a jak s paní Elí se řešili. A jako tak jako o tom vyprávěla. Se říkali, jako její doma ne. A to byla taková ta vzpomínka, jako ve vší úctě vzpomínala na někoho, kdo byl hrozně zábavný, což je vždycky strašně jako... O tak je to lidské. Já vím, ale to ten humor vyloženě kydá teda. Jako když jako tímhle způsobem vzpomínáte v parku v Lánech na někoho, kdo byl zábavný. No mě, já si říkám, když jsme tak... Nepovíte jedinou anekdotu. Ne, nevím, jestli vyprávěl anekdoty, myslím, jo, že jo, jo. Takové ty jo, jo. Košilaté. Bez to taky, ale třeba jako oblíbený trik byl, že vyprávěl vlastně spíš jako historku ze života anekdotickou, ve které on byl kladný hrdina. Tak to se taky zjevovalo velmi často. Tak sebeprezentace jako je další věc. No ale ocitáme se v 45. roce, kdy tam už začnou politické trable. No jakým byl třeba podíl Jana Masaryka na smlouvě s Československo-Sovětské z roku 43? Ptáte se znovu na věc, která má dost jasnou odpověď. Role ministra zahraničí při Československo-Sovětské smlouvě je nulová. Protože podepisuje Firlinger, tuším? No ale je tam Beneš. A stojí ta vede Stalina, stojí ale Beneš. Celé to řeší Beneš. Masaryk je do jisté míry v podstatě taková jako potrubní pošta. Mm-hmm. V rámci toho, když Beneš potřebuje informace ze všech stran, já jsem seděl kdysi v té New York Public Library, kde jsou telegramy mezi Benešem a Masarykem, kdy řeší tu situaci. To, oni byli hodně blízko, to bez pochyby. Ale ten lídr je jenom jeden.
ten, který to celý jako nastaví. Masaryk třeba na vládě velmi tvrdě obhajuje tu smlouvu na státní radě, protože Beneš to samozřejmě chce a má v tom jasno, ale právě tím, že Beneš to má jasno, že odmítáme snahy Britů, kteří jsou skeptičtí, abychom to nepodepisovali. Je to náš zájem. To je moc hezky vidět v dokumentech státní rady, na které pracoval profesor Kuklík a jeho další kolegové. Jsou to prostě obrovské bychle, to jednání po jednání, kombinace nudy a zajímavostí. Ale ta Masaryk musíte se k té zajímavosti prokousat. Ano, ale ta Masaryk jako velmi aktivně vystupuje, ale vlastně slyšíte Beneše, jenom vlastně jinými slovy. Takže ta československo-sovětská smlouva v rámci jako Benešovy politiky je prostě naprosto jasná. A když přijde 45. košický vládní program, nová vláda, tak jste v malém trablu, který se řeší tak jako třemi výjimkami, bych to téměř řekl. První výjimkou je Fierlinger jako předseda vlády, protože přece komunisté ještě nechtějí vést vládu. Diplomat předsedou vlády, no, sociální demokrat, dobře. A pak jsou tam dvě takové zvláštní. A to je Ale pohlídají si ho. Pohlídají si Fierlingera. A to je ten směr toho jako hlídání. No a ministr obrany by neměl být stranický, že? Takže Ludvík Svoboda, vlastně kryptokomunista se vším všudy. No a ministr zahraničí, abychom to vyrovnali, tak bude ten Benešův, tak tam necháme nestranického Jana Masaryka. Takže máte ve vládě jako, máte Národní frontu s tvrdým stranickým způsobem povolených stran a teď se vám tady jako na jedné straně vám vleje Jan Masaryk a na druhé Ludvík Svoboda. No a je to takhle, že tam necháte toho Jana Masaryka, protože je to ten jako Benešův člověk a je to jako to vyvažování toho Svobody a tak? A nebo je to proto, že tam musíte nechat toho Beneše ještě pořád? Musíte v tom Černínu. Musíte tam nechat Beneše, ale nemůžete mít silného ministra zahraničí z nějaké strany, který by si to dělal po svém. To jasně, tam nemůže být Vlado Klementis. Ale dáte Vlado Klementis jako státního tajemníka. Protože ten úřad potřebujete už hlídat. A víte, že zahraniční politiku nebude dělat Masaryk, takže ji musí dělat Beneš a hlídaný Klementisem jako komunistou. Tam, kde Masaryk je aktivní, což je třeba příklad, který film Toman hodně jako samozřejmě popisuje, je ta vstřícnost vůči těm židovským uprchlíkům. To, jako to odvnímá jako určitou jako humanitární záležitost. V rodinné tradici. V rodinné tradici, to zase, abychom z něj dělali úplně loutku, to nemůžeme. Ale vlastně tu zahraniční politiku ještě komunisté už ví, že je podepsaná smlouva, že Stalin je prostě důležitý, hlídáme si zevnitř ministerstvo, ostatně kolik lidí se postupně jako nasaje do toho ministerstva zahraničí z těch komunistů. No a nad tím vším je ten usmívavý Jenda, který se mezi lety 45 a 48 pohybuje po Československu, což je možná hezké téma do bonusu. Proč se pohybuje po Československu? Tak. Dobře, tak pokud chcete ještě s Janem Masarykem a s námi setrvat nějakou chvíli, tak se vydáme vstříc roku 48 a tomu velkému finále a povíme si i proč cestoval Jan Masaryk tak vehementně po republice. Děkujeme. Díky moc zatím.